Kouříte? Jste vášniví kuřáci? Tak věřte tomu, že já jsem také byla, ale letos slavím 20 let a nekouřím. Já chci se s vámi podělit o své zkušenosti a o tom, jak jsem to udělala já. První, co bylo, tak si vybavuju den, kdy ráno jsem a říkám si, to je poslední. Ještě jsem měla na návštěvě mámu, ta odešla, tak já jsem si tu cigaretu vychutnala a jela jsem za klientem a už jsem žádnou cigaretu neměla koupenou, takže žádný berličky. Pak jsem přijela do kanceláře, bylo to v době, kdy jsem vlastně dělala finance, 2003. No a hned jsem všem říkala, nekouřím, už asi 2 hodiny nekouřím. A potkala jsem Honzi Krejči, říká, za tomu velmi děkuji dodnes, a který mě řekl, super, taky to mám za sebou a poradím ti pár věcí, jestli to chceš slyšet. A já říkám, no jasně, to chceš slyšet. A řekl, tak prostě ranní rituály, ráno to je nejhorší. Udělej si to úplně jinak. Pokud piješ nějaký typ kávy, kup si jiný a dej si tam jinou chuť. Pokud, já nevím, snídáš, oblíkáš se, umýváš, všechno si to udělej jinak, rozhoď si to, aby to tělo vědělo, aha, teďka je něco jinak. No, to se mi dařilo, to se mi dařilo. A já jsem si uvědomila během, já nevím, možná 1, 2 dnů, protože jsem chodila takhle jako do kopečka, do kanceláře, že prostě, ty mě se jde líp, jako člověče, mám víc energie. No během týdne prostě do mě vjela taková energie, to tělo se tak očistilo, že já jsem byla jako nový člověk, to jsem prostě úplně nechápala. A problémy, které jsem měla dlouho lety se žaludkem, no prostě takový nepříjemný, no, tak najednou to bylo pryč, všechny mi problémy byly najednou pryč. Takže není to tak složitý, jenom to chce trošku. Ještě to, co předcházelo tomu jako rozhodnutí, tomu dnu jako takovému, já jsem v sobě měla, že chci přestat kouřit. A jenom jsem prostě věděla, že si počkám na ten správný den. A ten správný den byl 11.9.2013. Takže 2 roky poté, jak se říká. Dneska už víme, jak to tam tenkrát vypadalo, ale prostě jako hodně zapamatovatelný datum. A říkala jsem si, a vždycky mě to jako bude připomínat září, ale slavím. Takže to bylo jako, že jsem to v sobě vnímala, cítila. Měla jsem ty zdravotní problémy s tím žaludkem a prostě to jídlo mě nedělalo dobře a furt jsem kouřila asi od 20 do 40 cigaret, veselá, jako jsem byla prohulená, všechno smrdělo. Tenkrát mi to nevadilo samozřejmě. A teďka jako prostě ten motiv, jo, jsem tam k tomu hledala, když to nebylo ani zdraví, tak co? No ale prostě ve financích jsme byli takový soutěživí a jako teďka jsem slyšela, aha, tak když budeš tam jako nejlepší, tak můžeš vyhrát zájezd a pojedeme někam na dovolenou. Oh, ty brďo. A já jsem si řekla, tak já budu nejlepší. A jestli to zjednoduším, protože když takhle jsem závislá, musím každou hodinu kouřit, to já bych nemohla lítat ty dlouhé lety. Takže tohle byl takový můj nejsilnější motiv. Ano, já chci být opravdu jako ta nejlepší a mě to kouření by vadilo. Tak jako motiv, co za tom chceš víc, jako ani zdraví nic, ani že to leze do peněz, jo. Počítala jsem si zpětně, kolik jsem ušetřila třeba peněz a když dneska se podívám na ty ceny, tak si říkám, wow, všechny jako lituju. No, takže to jsou mý zkušenosti, jako prostě věřím, že to rozhodnutí, že fakt tak jako zevnitř, jako když si člověk řekne, že chce přestat, tak se mu to poskládá, dostanete k sobě lidi, kteří vám pomůžou a prostě máte přestat, protože fakt je to úplně jako blbost kouřit.
Jo, je to meditace úžasná. Sednu si v klidu, takový ten klid. Jo, všechno to znám, chápu to. Prostě 20 let nekouřím a smrdí mě to. Od té doby jsem si nezapálila žádnou cigaretu. A i když jsme byli v Holandsku a teďka jako, že si dám jointa, tak já jsem si jenom tak popotáhla, abych náhodou si nevytvořila nějaký nový návyk. Bacha na to. Co je ale hodně důležité, mít kolem sebe podporu. Takže pokud máte partnera, kamarády, kteří kouří, a to je taková to sociální, jsem s někým a všichni kouříme. Jo? Za mě teda před těma 20 rokama, takže prostě někam jít do hospody, tak všude bylo zahuleno. Jo? A vyrůstala jsem v době, kdy prostě všechny filmy, si sedneš k filmu a furt všichni kouří, no tak zapaluješ jednu od druhý, to je jasný. Jo? Ale prostě to, že se pomale přestalo kouřit v kavárnách a různě, no tak je to prostě vývoj, ale v ten moment, kdy pro mě to bylo jakoby rozhodující, protože můj manžel byl silný kuřák, takže mé děti vyrůstaly tady v tom, že jsme oba dva kouřili, syn nekouří, dcera kouří. Tak co ty dceři já můžu říct dneska? No, neopakuj mé chyby. To je asi tak jediný. A takže pokud do toho půjdete a chcete přestat kouřit, tak mějte vedle sebe aspoň jednoho člověka, který vás bude podporovat. A tohle je důležité. A nebo si uděláte nový přátelé, a ti, co jako to stejně nevydržíš a zase si zapálíš, jsou to ti vaši přátelé. Protože to je neuvěřitelné jako omezení. Pro mě bylo úplně, jako co si uvědomuju, že mám cigarety, aha, tak plánuji dopředu, co budu dělat tenhle den. Jo, takže já budu doma, to znamená, že musím mít cigarety na večer. No a teďka ráno nikam nejdu, takže já musím mít cigarety ještě na celý dopoledne. Takže já musím mít furt zásobu a furt přemýšlíte, jako kolik cigaret ještě potřebujete, než to. Takže na něco plánování je dobrý, ale prostě v zajetí toho, kdy si musím nakoupit jako cigaretu. Tak kouření je závislost jako každá jiná. Takže tohle je můj příběh a jenom co se týká jako zkušeností a rad pro vás, kteří jste vydrželi až sem. A od naučení kouření jsou různé techniky. Já jsem pár lidem pomohla, ještě když jsem dělala metodu růž a nebo různé terapie. Takže kdo chcete využít tuhle cestu, klidně. Kdo se budete chtít obrátit na mě, prostě můžu vám s tím pomoct. Vemte jako konzultaci, jako dárek pro vás. A vím, že fungují úžasně esenciální oleje, prostě na různé návyky. Jsou i byliny, který podpoří prostě vás podpoří v tom, abyste prostě tu cigaretu si nešli zapálit. Naposled jsem, myslím, četla, že kmín je úplně skvělý na to, ale věřím, že je hromada dalších věcí. Zapojila jsem se taky na Facebooku do skupiny, myslím, přestáváme kouřit nebo odnaučujeme se, takže tam jsem taky nabídla svoji pomoc. Tak věřím, že to pro vás bylo inspirativní. No a dejte mi vědět. Já budu ráda samozřejmě a pokud někomu pomůžu, tak video dalo smysl. A já slavím. A je to pro mě úspěch. Když se mě někdo zeptal, ty jsi přestala. Říkám, no, přestala jsem. A nikdy jsem to nebrala jako nějaký vyloženě, jako wow, úspěch, protože mě to šlo samo a šlo mě to lehce. Takže jsem to nebrala za takový nějaký mega. Brala jsem to jako samozřejmost. Jo, tohle já jsem udělala pro sebe. Takhle jsem se rozhodla a tak jsem si změnila život. A možná je to pro tuhle dobu jako dost velký a dostatečný příklad. Mějte se moc krásně, těším se zase někdy příště. Ahoj.